Já ještě jeden dotaz, který zvířátko nejvíc vlobí v logicky? Váf jako ředitele. Když je nějaký nezvaný zvířátko, když nám guna likviduje papoušky, alebo když nám nějaký parazit navštíví zažívací trakt nějakých zvířat, ty nás zlobějí. A jinak jako, a pak nás zlobí občas zvířata, když my je chceme dát dohromady a oni nechtějí. A toto je vždycky různý. A nebo no, jako nekamarádí se spolu, jako... No třeba. Jsou takový případy. A vy děláte všechno pro to, aby se to povedlo, a oni dělají všechno proti tomu. A nějaký příklad z poslední doby? No, měli jsme tady perský Leonardy, ten koksor byl, on byl asi nejdobře socializovaný, tak on tu svoji partnerku potenciálně u ní lovil. On ji nechtěl pářit, ale u ní lovil, takže nakonec teda, když jsme tomu dali čas, protože oni už toho času zase tolik neměli, byli v nějakým... se povedlo je nakonec spojit, nakonec se jí spářili, ona nakonec byla v březí, ale potom všem nám pohynula při porodu, jo? Takže to nemělo veselý konec ani. I takový věci se stávají prostě. A nemáte nějakou veselou historku ze zoologický? Já, historky, ty jsou nepublikovatelný, my. Tak aspoň jednu veselou. Mě nenapadá už teďka nějaká jako veselá historka z toho, co jako tady. Mně přijde spíš některé historky, jako, které jsou veselé, jak jsou smutné, když já se setkávám spíš jako mě týhle zahrady s některýma věcma. Když jsme, já nevím, teď jsem měl, je to takový dobrý, jakože, že se tady většinu chlubím, ale já jsem si dělal prezentaci ohledně nějakých problémů při hnízdění krokodýlů. Ty sami se udělala hnízdo a zkrátka neměla oplození vejce, a protože jsme ji předtím chytali, tak měla pak problémy a jako naštěstí to dobře dopadlo. A tak já jsem si nachystal prezentaci na konferenci ohledně toho pro kolegy, co se může stát, když do toho šáhnete. Že ta samice prostě bude znášet vajíčka po jedno, za dva dny snese prostě další dvě a tak. A bude hrozit, že prostě bude dehydrovaná, že tam bude žlutková peritonity. Já chtěl jsem tohle to sdělit. Protože no, k tomu se váže veselá historie, že jsme chytli krokodýla, já jsem na krokodýla klekl. No a když teda chlapci stavili lešení, tak se spustil umělý déšť, já jsem krokodýla držel pod umělým deštěm. Takže mě v listopadu, sice v tropickém pavilonu, padala na záda voda, já jsem se sklečel na krokodýlovi a říkal jsem, jestli by jako mohli přidat trošku, abych tam nebyl tak dlouho. No a kolega se smál a říkal, jen do promiň a vyfotil si tě. Tak jsem říkal, prosím tě, já tohle by se mi hodil jako demonstrační fotka, že jsme krokodýla museli chytit a pak následoval nějaký problém. No a já jsem teda, že jako tohle to prezentoval, takže teda jako, jsem tam byl jako chvastou, který klečí na krokodýlově jako Steve Irwin, že jo. A potom jsem byl zděšený z toho, že za mnou chodili kolegové z jiných zahrad, Francouzi, Němci, Poláci. A jako, když měl prezentaci o krokodýlech, no měl. Vy u vás umíte chytit krokodýla. Jako pro Boha, když je chováme, tak my jsme asi měli, ne? A ono už tohle to ale vůbec není jako normální, že ty lidi, když dělají se zvířatama, že s tím umějí dělat. Mně to přijde teda spíš smutný, jo, ale veselý bylo to, že když jsem toho krokodýla držel, tak mi no, mě veselý to nepřipadalo v tu chvíli dneska, jo, když mi tam hrčela voda na záda. A pak jsem musel v listopadu. A jako ty veselý historky, já nevím, no, to, asi vždycky nevzpomenu, anebo jsou nepublikovatelé. A v letošním roce, komu se povedl útěk, byť toho třeba chytili a tak dále, čili... To víme všichni, ne. No jasně, ale tak jako, nebojte se to říct, to je největší reklama pro zoo. No, největší reklama pro zoo, ale jako to taky nebylo vůbec veselý, to bude veselý až jednoho dne a útěžně není jednoho dne, jo, protože jako když jsem měl telefon, že vzali roha zebry, teď jsem prostě zjišťoval, co, oni jsou u hrádečku, já jsem utíkal ke hrádečku tady od spodu, jo, já tady žádný zebry nevidím, jo, hele, ty zebry jsou asi zvenku u hrádečku, jo, ale už nejsou u hrádečku, už jsou, a teď já nevím, kde, jo, na březinkách, jo, a teď když tam stojíte, teď všichni mají takhle ty telefony, jak máte vy, každý si může všechno natáčet, takže cokoliv uděláte, tak samozřejmě je zdokumentovaný. A teď vy tam v podstatě máte jedno zvíře na hřišti na baseball, který ten den poprvé posekli a měli ho čerstvě zasetý. Takže prostě teď se tam zouvali, když tam chodili, teď tam rajblovala zebra.
No a potom telefon, že jo, jedno prosím tě, kde, tak jsem jim to popsal, my je zkusíme nahnat. A teď jsem jenom viděl, jak dvě zebry takhle mířejí přes březinky po silnici dál. A aha, tak to už asi neklaplo. Takže ty nakonec chytili motorpalu, naštěstí, a toho řece jsme chytili naštěstí na tom hřišti. Došlo k tomu, že jo, jako tak, že jsme nakonec je uhonili, nahnali, zebry to přežili, lidi to přežili, materiální škoda byla, ale jako vzhledem k tomu, když mi paní Jojová potom říkala, víte, jako ten rozsah, co jste měli u nás na ČTčku, kdybyste měli placený, tak je to asi za 700 tisíc, takže můžete být rád, ale jako ve chvíli, kdy víte, že vám lítají zvířata, který jsou schopný vlastně kopnutím zabít lva, když na to přijde, když se mu budou bránit. Ono, když k ním přijdete, tak vám nic neudělá ta zebra. A když ji budete někam nahánět, tak jo. A my jsme je potřebovali někam nahnat. A teď víte, že tohle všechno je před váma a nevíte, jak to dopadne. Stojíte takhle před tou zebrou. Mohl byste, prosím vás, ještě, abyste tam byli vidět oba. Jo, a něco nám řekněte k tomu. Tak jako, to bude, jednou to bude veselá historka, ještě není teda. Se vrátím k těm krokáčům. Kolik teda ředitelů zoo umí chytit krokodýla? Já nevím. To nevím. Hele, určitě ten v té krokodýlí zoo v Dánsku, určitě Sean Foget. A jinak nevím. Ale dnešní době jste zhodnotil vlastně právě o hodině narozených vláděch, jaké vlastně čírsky tady? No, tak vidíte to? To byl takový, bych řekl, normální rok. Takový normální rok, máme prasátka vysenavský, poprvý budchovaný, ne poprvý narozený. Pekáči jsou, ty levharti už byly rok předtím, další levharti máme plánovaný na příští rok, já doufám, že to dopadne. Ale jako servaly, ty byly po dlouhým čase, ale lenoch, jo, lenoši bejvaj, z lemonu vlastně jsme měli akorát kaťáky a makíše. Ty dočely teďka jsou nějaký zakletý a lícáči, já nevím, jestli tam mládě měli a spadlo z nich. Ale jako takový bych řekl jako standardní celku. No. Je zase po dlouhý době teďka poměrně čerstvo. Co se povedlo postavit do páry, tak jsou drápkatých opic. U zakreslej kosmanů, což zase na ty páry stály. Postavili jsme nový pár pinčích tamalých, kousatých tamalínů mají mládě. Stříbřití kosmoni se podařilo rozjet, což jako na jednu stranu prvně bylo je, aby se nám zase ten pár aspoň rozmnožil. Teď budeme si říkat, no, aby to zase někdo chtěl, takže ono je to vždycky takový trošku schizofrení. Jo, ten rok si myslím, že byl tak nějak standardní. A příští let máte představu, co by mohli? Dívejte, já doufám, že by mohli, a já to nechci nějak nahlas, abych to nezaplašil, mohli by něco z těch velkých koček. Já doufám teďka teda, jestli se povede konečně prostřednictvím kolegů z Brna do místy Tigrisu Materský, že by konečně jsme mohli pracovat s nepříbuzným koncovým a prvnou s nepříbuznou kočkou tigra. Jo, to by bylo úplně super, protože dovozu Tigrisu Materský byt odchovaný v indonéských zahradách je jako šafránu, oni je mají více méně nepříbuzný na ty naše. Jo, což je báječný, protože nám to tady stojí asi na 15 předcích a všechno to pochází z nich. Takže cokoliv, co se doveze z Indonésie, tak je prostě vítaný. Jestli se povede, já to doufám, že se povedou ty peršáci spojit, ale zase tam máme limit v tom, že ta kočka už má nějaký věk a koťata zatím neměla. U Irbisu máme doporučení na tenhle rok nějak spojit pár, takže ta kočka taky je 4letá. A má už teda čas na to, aby nějaký mláďa tam měla, takže to doufám, že by mohlo být z takových těch výraznějších zvířat. Pája zmínila lenochoda, ty lenochodi zase akorát, ono je to, máme z toho vždycky radost, znovu komunikuje nám to letní sezonu, kde se vždycky mláďa narodí v červnu a teďka prostě, jak je to tam odevřený, tak přijdou samozřejmě chovatelé a zoologové s logickým požadavkem, hele, zavřem pavilon, a my ho zavřem, jo, a vždycky teda zmíníme, a jako zatím zase to musím zaťukat, že nám nikdo nenadával do pitomců nebo takhle, protože kdyby se narodilo to mládě v tohle období, tak si vůbec nic neděje, kde přijde pár lidí a ta samice si postupně zvykne na nějaký frkon. Jo. Ale teďka on se jí narodí to mládě a teď to bude, kdy začnou chodit školní vejlety. Tak dobře, tak tady jedno z nejatraktivnějších míst, který tady máme, tak my vám zavřeme, protože se tam narodil lenochod. No.
Takže to doufám, že bude zase letos, jo, když se to rodí tak jako po roce, takže doufám, že zase budeme řešit tenhle ten problém, jo, jo, co, co by tak, já doufám, že dohledne ty rolovejky konečně už, jo. No, to jsou ty rolovejky a potom my máme, protože jsme měli už ty Sberbanky, tak pořád máme ještě fixovaných 14,5 milionů korun ve Sberbance. Jestli se to vypořádá v roce 2023, v druhé polovině roku, tak my máme naplánované nějaké věci už z minula. A to jsou takové věci, jakože já vždycky říkám, něčím si musíme udělat radost, jsou ty zvířata, a něčím musíme tak nějak omezit výdaje, jo, aby jsme prostě netopili Pánu Bohu do okem, nelili vodu do kanálu z Bůhdarma, tak, takže prostě tam jsme měli třeba z úpravu na vodu, která je odsunutá díky tomu, prostě odběr vody z potoka a úpravu na, ne přímo na pitnou, ale v podstatě parametry pitný s tím, že bychom to používali tam, kde používáme masovějc vodu, kde máme prostě vysoký požadavek, ale nemáme tam, máme tam teďka třeba vodu řádu, jo. Máme třeba bazény krokodýlů typicky, jo. Potřebujete tam nedat úplnej šurvajs, protože tu vodu, kterou máme tady vlastně z vrtu, a přiznejme si, ta voda z vrtu zase není to úplně tak dobrý, jak by to mělo být, protože vy vytáhnete vodu z podzemí, která poplesne, vy ji spotřebujete, vy ji pustíte do vodoteče, anebo prostě přes čističku do vodoteče a ona oteče do moře. A pak pomalu se vrací půl, jo. Vy ji vlastně berete furt odněkud a ono ji tam ubejvá. Když to vezmete z vodoteče a ono přes čističku jde do vodoteče, tak je to poměrně lepší, jo. Takže je to jednak finanční úspora, protože by měla být nějaký, řekněme, 400 000 korun za rok, 500 možná, podle toho, jak se budou vyvíjet ceny. A ta investice je 1,5 miliona. Jo, takže prostě za 3 roky máte de facto splacíno a ještě se chováte jako podle mě i jako ekologičtěji. To mi dává smysl. Jo? Takže to jsou takovéhle věci. Potom já doufám, že by to mohlo platnout, kdy jsme měli namyšlený na ostrov, co jsou tedy musy a pelikány, tak jsme tam měli namyšlený jako ubikaci na břešňany, což je další zase listožravá opice, kterou já už jsem měl domů, mám je v podstatě jako natřeknutý kolíně nad mlýnem, jo, ty rezavní břešťany, ale v podstatě to, že jsme nebyli schopni to dodělat tím, že nám uvíjí hodně mraky ve Sberbance, no tak prostě bohužel, no, tak prostě to jsou věci, které pak musíte zastavit a musíte mít na výplaty, na žrádlo, na energie, na vodu a musíte přežít, jo. No ale to je, jako samozřejmě, máme ty jako příspěvková organizace, ty pytlíčky, že mzdový fond, investiční fond, provozní fond, fond kulturních a sociálních potřeb a nemůžete ty prachy přehazovat z jednoho do druhého, ale v podstatě on zrovna ten investiční fond tam zůstal. Takže rada, tak si to posuň. Jo, určitě, jo. Zvali jste mezi svátky do zoo, co se tady teda bude dít, když přijou návštěvníci do zoo mezi svátky, tak co tady najdou všechno? No, najdou tady zvířata hlavně, to tady najdou, pak tady najdou, to vám řekne Pája víc o těch programech, já vím, protože mám ve svým kalendáři 27. prosince budou prohlídky se zoologem a myslím si, že ty už jsou nějak vyprodaný. Vidíte to, takže jsou večerní prohlídky a už je máme vyprodaný a pak ještě nějaký aktivity, my máme nějaký komentka, vypájo. Ano, máme vlastně mezi Vánocema ty všední dny bude komentované krmení prasátko, všichni uvidí, to už je do večerní a medvěd malajský, to bude vlastně ty úterý, pátek. A zároveň ještě chceme vlastně, jak budou jarní vánoční prázdniny, tak hned od toho v pátku, či v pátek už mají děcka prázdniny, tak vlastně takovou jako hledací hru, takovou soutěž, vánoční putování, kdy budou vlastně chodit po zoo, hledat nějaké
tajenku a potom za odměnu všichni dostanou na pokladně odměnu a každý den z těch hlasovacích lístků vybereme někoho, kdo dostane nějaký balíček suvenýru a na konci budeme to dělat až do prvního, po celou dobu, co vlastně je volno od první do 1. ledna a potom ze všem vylosujeme někoho na tu rodinnou prohlídku, že by dostali ještě někdo získat ten dárek. Takže aby aspoň takhle si mohli přijít mezi Vánocem asi tady děti užít a něco tady projít. A máme to právě ty zastavení, máme u těch zvířat toho letošního roku, prostě u těch, u kterých buď bylo mládě, nebo se sem dovezli nově, nebo jsou tu znova. Takže aby jsme připomněli, co vlastně za ten rok 2022 se zajímavého událo, tak aspoň aby se na ty místa v našich věci mohli podívat. Bude nějaká upravená otevírací doba, třeba prodloužená nebo něco? Otevírací doba bude normálně tak, jak je do 4 hodin. Ale málo kdo ví, že vlastně to je otvírací doba pokladen. To znamená, že vy do 4 hodin můžete přijít na pokladnu, i když si za minutu 4 koupíte vstupenku, tak ještě 2 hodiny vlastně můžete být v zoologické zahradě a v klidu si to projít, takže i ty podvečerní procházky, ono se to smívá, ono to má taky svoje kouzlo. Jedině na Štědrý den, vlastně tam to zkracujeme, protože většina už potom tráví Vánoce někde u své rodiny, takže je otvírací doba jenom do 2 hodin a budou tady moci být návštěvníci do 4. A děti mají vstupné za korunu. Takže na Štědrý den takový dárek, aby si pro rodiče, aby maminky mohly doma chystat kapra a salát a tatínek si veme děti, dětma zoologické, aby si užil a měla hodně klid a mohla všechno nachystat. Ale řediteli, ještě dotaz. Námluvy Vyhladské zoo fungují každoročně, všechny zvířata se namlouvají, množí a tak dále, nebo je nějaký zvířat? Všechny taky ne, třeba u žiraf, jako tam to dost dobře ani nejde, no, i když jako progresivisti by možná se mnou nesouhlasili, ale pak to nejde. Jo, takže je to vždycky daný i tím, jak zrovna situace v tom chovném programu, a záleží na tom, jak u kterého zvířete. Poměrně lehko se s tím pracuje u kočky, tam prostě kocoura s kočkou dáte dohromady. Pokud teda se nechtějí sežrat nebo něco, tak máte koťata, pak je oddělí. No, ono jim to nějak nevadí zásadně. Horší je to u těch sociálně žijících, když to potřebujete nějak oddělit nebo tak. Dá se to ovlivnit nějak vpravou, že jim začnete podfrojovat, oni dostanou lepší papání a dostanou chuť? Možná by zvířat ano. Jo, já když jsem choval ptáky, tak u těch ptáků je to extrémně takový, tak tam vlastně oni jsou v mimo hnízdní období na takovým chudším a potom dostanou nějakou pecku, co se týká krmení a jako ono to vyladí jednak to krmení. U některých druhů je to třeba prodlužující se den. Typicky jsou plameňáci, máte mimo hnízdní granule a hnízdní granule, tam už je to v podstatě jako fabricky udělané. My to máme přesně na dny, ale teďka... Jo, ten Štědrý den. Ne, to přidejte. Na ten Štědrý den opravdu těch lidí přijde docela hodně. Teď před těma Vánocema tam jsou takový čísla jako 60, 78, jo. Motá se to tak do tí stovky, v podstatě nic moc, ale na ten Štědrý den tam jako přijde řádově několik set lidí. Jo. A i třeba fakt, když jsou hezký dny mezi těma svátkama, tak tam to jako dokonce třeba Novej rok, nevím jak teďka poslední, že jsem dlouho nesloužil ten Novej rok, ale když jsem sloužíval prostě ještě jako ošetřovatel, tak ono tady hodně cizinců třeba trávilo ty vánoční svátky. Slavili tady Silvestra a na Novej rok šli do zoo. Takže tady byla slyšet prostě němčina a holandština, nebo vlámština. Stovky, jo. A takže řádově stovky lidí třeba i na ten Novej rok přijdou. Pokud není úplně nějak jako božklivě dej se sněhem a prostě čvachtanice nějaká hnusná, tak opravdu těch lidí přijde řádově několik set, takže nejsou to úplně marný čísla jako těch návštěvníků, kterých nám přijdou. A kolik zvířátek Vyhladský zoo má jméno?
Já si pamatuju, stěžíme na doma dětí. Jo. A pravda je, že na to až tak netlačíme. Jo, aby jsme, jo, ono to bylo vždycky trend jako dávat jména a představovat to takhle pod jménama. Dneska ten trend se dost jako spíše odosobnit trošku ty zvířata, protože přece jenom pracujeme se zvířatama, měli bychom si je poličťovat, ale jako chtít po ošetřovateli, který s tím zvířetem dělá každý den, aby mu nějak neříkal, to nejde prostě, že jo. Takže jo, někde to je třeba v evidenci, někde to není v evidenci, jako je to jeden z identifikátorů vlastně, který jsou i v té mezinárodní evidenci, je house name, prostě domácí jméno. Ale jako kolik jich má, to vám neřeknu. Jo, rybičky asi ne. Pepíček, a už Pepíček jde od paní Rourou tamhle, hledajte. To by bylo blbý. No. Vy jste zmínil třeba nový rok, jak se vyrovnávala ta soutěž s trajema. Měla věcma. No, pokud nás nikdo nezapálí, tak to docela jde. A zatím nás Honzo Krefeld, který vzkořeli do obinec, tak nás zatím nikdo nezapal. Byly ty lampiony štěstí, jo. A ono jim to přistálo na té obinci, který byl dělaný v podstatě jako skleník. A jak to přistálo na to polikarbonátu a ta svíčka se tam roztekla, tak on to chytl ten polikarbonát a lehnul popel celý ten pavilon. Takže to je takové jako, ale fakt je, že teďka my, co máme ty krytiny, je tady hromada, když to padne někde na stoch, tak je problém, ale řada těch skladů sena, slámy je uzavřených, sláma teda ne, tu máme jenom pod šopou. A co jsem koukal, tak i ty krytiny plastový, neumělý rákos a umělý palmový listí, většina toho má dneska už certifikát o nehořlavosti, že když tam něco takového padne, tak to prostě nerozpoutá požár. Tak já doufám, že to tak je i tak jako u těch staršího data, jo, protože nevím, jo, plast, to se sice, že jo. Myslel jsem to i třeba ve vztahu ke zvířatům, jestli jsou druhy citlivější. No, nelíbí se jim to. Jako poraděj si s tím nějak, jo, je to tak, že přežijou to samozřejmě, nebo většinou to přežijou, pokud byste jim kupli nějaký dělbu přímo do toho, tak se vám zvíře může zabít nebo tak, ale jako není to něco, z čeho bychom byli nadšený, že to tady prostě bouchá, jo, to jako, jo, víte, že když prostě přijde silvestrovská noc, tak to má člověk pocit, že je nějaká invaze, že prostě přišel nálet a jo, ale jako ku podivu ty zvířata si s tím většinou poradí, jo, jako to, co jsme měli problém, tak byl problém dávkovat třeba s některýma psama, i s chytrýma, do kterých bych to neřekl, ale když, já nevím, třeba na letňáku hráli kabáti a vedle byl na letním výběhu samec vodušky, a tak já jsem si říkal, jako to, a ty prostě z Pepa Vojtek hrábl do strany, jo, a já jsem si říkal, teď vyběhne ten vodušák a nic se nedělo. Přijel jsem na takovou nožicí plnožskou lavová, nebo jo, a šel jsem se podívat a teď jsem se vytřásli ruce, vytáhl jsem klíč a vrazil jsem ho do zámku, jak cvakl ten zámek, tak to už byl pro něj známý zvuk, vykoupil tam bez bundy, neseš něco, neneseš nic, a zase se až prostě jo, takže jestli poslouchal, záleží, jak ten zvíře, ale jako reagovali z pravidla líp, než jsem se obával. Jo, ale jako asi nevidíte do nich, jo, takže to, že to zvíře prostě někde sedí a bojí se, no, tak vy vidíte, že sedí a nevidíte, že se bojí. Jo, takže jo, jako nadšený z toho úplně nejsme, ale nic s tím asi moc neudělá. Ale řediteli, a čas od času funguje u člověka nechutenství, že mu nechutná jídlo nebo nechutná jíst. Jak se to řeší ve světě zvířat, když nějaký zvíře nežere nebo... To je jaká je příčina. Když má nechutenství z toho, jo, že já když jsem dělal na šelmách, tak kolegyně ona jim ráda přilepšila a ty jsem říkal, že takový, jestli ho nežere, a mám vždycky asi ho volelo bříško. Tak já jsem říkal, no tak mu dva dny nedáme nažrat, ono ho volet přestane a zase mu bude chutnat. To je u šelmy lehký, že jo. Když si vezmete velká kočka hyena, prostě nažere se jednou za čas úplně v klidu. A když ho necháte týden bez, tak se nic nestane. Jo. A jsou takový, který zase, jo, když to nechutenství je prostě fyziologický, že prostě se blíží zima, no tak prostě třeba takovou želvu necháte vyhládnout, zachladíte na 4 stupně,
A ona krásně přežije, když jí dáte těch stupňů víc, tak ona má snahu aktivovat a spotřebovává energii. Mhm. Aby si stihnul ten večírek. Večírek, besídka. Besídka. Má tady ještě někdo něco jinak, Verunka? Verunka bude asi něco recitovat a byla by ráda, kdyby tam tatínek byl. Tak my tu samozřejmě ještě budeme, takže jako vy samozřejmě ještě si nabídněte, případně nějaké dotazy, jestli budete mít nějakým akcím nebo věcem tady. O akcích vědí holky víc než já. Víc než to. A já bych vám ještě velice ráda poděkovala za novou spolupráci v tomhle roce. Věřím, že úspěšně navážeme i v roce příštím. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak klidně se obracíte momentálně na mě, jelikož můj kolega Martin Lát je teďka dlouhodobě nemocný, takže jsem vám k dispozici a budu se těšit i v dalším roce. A takový malý dáreček tady, či už ty Vánoce, koledy, stromeček, tak mám tady, já rozdám nějaký vánoční dárečky, jo. Takže tady máme pro vás. Ale jinak samozřejmě ještě zůstaňme, pobejme. Berte si chlebíčky, já si rozjedeme na cestu. Děkuji za účast, mějte se krásně a já frčím na besídku.